Ahoj Pařani, zdraví vás Ruda z Pořanskýho ráje, přeju vám pěkný páteční večer, vítám vás u pátého gameplay ze Starfieldu s naší pařanskou češtinou od Marušky. Je nová verze, akorát jsem ji teď vydával, je na webu, anebo si můžete stáhnout přes tenhle stream 045. Zase je tam dost editačních změn. Jinak tenhle stream nebude jediný, potom pojedu od 10:30. Případně si můžete pustit zítra nebo v neděli záznam Assassin's Creed si dáme, jo. Valhalu, jo. S češtinou od Skví, takže to pojedu potom. Tak dáme si intro nejdřív. Tak ahoj, já vás všechny zdravím a vítám u pátého gameplaye. Zdravím Honzu, Lumíra, Mariana, Frankyho, Jakuba, Pavla, Baltazara, Libora a další, Romela třeba, čau. Jdu vám pustit stahování češtin, generování virtuální měny Passcoin, povoluju interakce do streamu, můžete zkusit i soutěže, vykřičník Ahoj je první. Funguje na YouTube i na Twitchi, když to napíšete do chatu, můžete vyhrát nějaký ten Passcoin. A pak ještě dávám jednu soutěž na YouTube. Vykřiční kloto, mezera a číslo 1 až 10. Můžete kupovat losy, na konci streamu vylosuju. A jeden los bude mít výherní 1000 Passcoinů. Jo. Tak by to mělo všechno běžet. Jinak Passcoin je virtuální měna, generuje se to i zdarma na YouTube, na Twitchi, stačí jenom sledovat živé streamy. Svůj stav Passcoinu zjistíte příkazem do chatu vykřičník, mám to tu rád, bez čárek. A za Passcoin můžete vyvolávat právě třeba ty interakce. Na webu Pařanského ráje máme tabulku interaktivních prvků, to se píše do chatu, pak se to tady zobrazí na streamu. Za Passcoiny můžete si pořídit stream na přání, či nějaký ten merch, třeba tričko. Tak a to je asi k úvodu všechno. To tady furt kontroluje, jestli jsem na něco nezapomněl. To se znám. Ne, je to dobré. Tak. Zdravím Marpana, ahoj. Jsem koukal, Marpan taky hraje, teď Assassiny. Odskočil si na stream, je hodnej. No já to budu hrát taky, po tomhletom streamu si dám taky to Assassiny. Teď Skví udělala už konečně překlad i těch DLCček, jo. Takže mrkneme třeba i na to, jo, jak to vypadá, jo. Ze zvědavosti, ty DLC. Jak jsou hezky přeloženy. Tak. Tak jdem na to, ne? Zmenším. Jo, je tady menší změna, když začnete novou hru, tak tam vždycky uvidíte, jakou verzi českých titulků tam máte. Je to orientační, abyste viděli, že jste si to správně nahráli. Jo, je teď 0.45. A tady, když dáte ukončení, tak vás to taky jako odkáže, že aktualizace najdete tady. Jo. Tak to je jenom tak, aby se to rozlišilo, abyste si nepletli, kterou češtinu máte. Když jsou tři, tak to musíme nějak rozdělit, jo. Tak jo. Tak dáme pokračovat. Já se kouknu na nastavení, já jsem si tam dal. Se mi to nějak změnilo na horší, já mám ultra, jsem si dal. Ultra vysoké, FSR. Jinak já jsem si stáhl, ale ještě jsem si to nenainstaloval. Už jsem chtěl na tenhle stream. To DLSS 2.0. Jo. Je na to na Nexusu. Zvýší to snímky vodos. Ze 100 na 130 prej. Jo, DLSS 2.0. Neoficiálně. Ale mám informace, že nakonec vyjde
v nějaký pozdější aktualizaci do této hry, i oficiálně DLSS, jo. Ale nebude to asi úplně hned. Ale neoficiálně si můžete stáhnout a nainstalovat. Já to ještě nemám. Já jedu přes FCD. Nebyl čas si to tam dát. Ahoj, ty máš češtinu i z DLC tu Valhalu? Je to na internetu, to má každý, kdo si to stáhne. Víš? To jenom tam přijdeš na tu webovou stránku Squee a dáš stáhnout. A už to máš potom. Takže potom, až pojedu ten stream Valhaly, tak to pojedu s tou aktuální na všechny DLC. Jo, jej. To má teď ve verzi 2.0, myslím. Jo, to kompletní. Tak a my máme jít sem, jo, my jsme přistáli tady, já se kouknu na ty informace, aby jsme věděli, co máme za misi. Máme jako způsob, jak dokázat, že jsme hodně se připojit k Freestar Rangers. Mě rangerka Emma Wilksová pověřila. To děláme tohle, nebo tohle? Splnění mise, no. A myslím si, že my děláme asi to hodný. Ne, děláme tohle. Jo, že si můžeme vybrat jakoukoliv misi a to splní, jasně. Tuhle máme, to je zatrhlý teď. Zpět do Vectry. Barret je pryč, zajali ho piráti. Jediná naděje je, že na rozbitém počítači v budově komunikace je nějaká stopa, kam se poděli. Kam se poděl, anebo kam se poděli piráti asi, pak je to dobře. To. Kam se poděli, no asi myslím jako ty piráti. Tak jdeme hledat toho Barretta, musíme zajistit stopu. Ta bude teda nějaký týhletý budově. No. Já zdravím Toma, díky za členství, za Pařana Live. Jaká je tady gravitace? Tady skáčka to. To je jako na zemi. Zase vylezu tam, jo. Tady si vyskočím až tam. No to asi ne. To vezmu spodem? Asi jo, asi to musím vzít spodem. Ty vole. Takhle. Ne, ta grafika pěkný, to má. Sice jsou tu jenom takové skály, ale nějak kopce. To musím dostat dovnitř, do té budovy. Ježišmarie, teď se spadl. No, to je dobrý, to. A dostanu se nahoru zase. Snad jo, ty vole. Do prdele, nevytáhneš mě. Já se neudržím, já se nespadnu. Tak to obejdu. Tady se to bude určitě to snižovat. Tady by to už mohlo jít vylíct. Jo. No jak já se dostanu do té budovy? Počkej, já vlastně můžu vyvolat tu šipku a to mi ukazuje směr, kudy mám jít, ne? Se nějak tady, no. Tak to vezmeme po těch šipkách. To bude jednodušší, co to je ta na zemi? Utahovák, to nechci. Tak tudy. Jsem šel dobře. No tak vylízt nahoru. Že mi to nešlo vyskočit. Musím chytnout, tak se tady musím chytnout. Tady asi se nedalo, tady to zkusit. Ty vole.
Teď jsem spadl, ne? No to víš, že jsem spadl. No ukazuje mi to. Nahoru. Nebo s rozběhem to zkusit. Nebo vyskočit na tohle. Hele, teď jsem vysoko, stojím přímo na tom, tyhle. Takže takhle. Tyhle, teď se nedalo vyskočit. Ještě jednou to zkusím na tu tyčku. No! Ty, skoro! To já jsem skokal na roku, to je úplně... Zkusím jako... Ty, já když jdu dopředu, tak spadnu, nemůžu dopředu, musím z toho místa, to neskočím. To... Ty vole. Ještě to zkusím z téhle strany. To je možné. Ty vole. Co mi ukazují? Tady se mi ušipky neukazujou. Cože tam nevyskočí? Honza má už 60 hodin hraní za sebou. Je stále na začátku. No já taky, ty vole. Že hodinu tady se snažím skočit nahoru. Ty vole. A nešlo by vylíst po tamhle tom? Hele. To je blbost asi. Ale to vypadá dobře, tam bych se pak dostal nahoru. Ještě s rozběhem to nějak zkusím. Já nemám takový skok. To je škoda, že tady je blbá gravitace. No to já nevím. U dveří je vypínač. U dveří je vypínač. U dveří je vypínač. Tady. Je to dobré, byl tam vypínač. Respektive... Díky! Teď zase nějaký vypínač, veď? Asi. To je na mě moc složitý to. Já to musím pohodl. Tady, jo. Přepínač. Ono to je jako přepínač, ne vypínač, ale... Dobře. Vašek se diví, proč je ta hra tak ošklivá. Nelíbí se ti? No asi je to tím, že je furt dělaný v tom jejich engineu 100 lety. Který jenom tak jako vylepšili, jo. Jak se dalo. A to víš, že když je něco stoletýho, tak to zase tak úplně nevylepšíš. Já zdravím Sandokana, čau, Aničku zdravím. Pavel píše, Ruda nečte chat, Valhalla z DLC má výtah zítra. Zítra? Tam jsem si načet stránku, už je tam 2.0 verze, že už je venku. Ale já se podívám. To je jedno, tak můžeme hrát s tou češtinou. Co zatím teď je, ale já mám pocit, že už má. Ale já se to na to zajedu. Čeština, komplet všech DLC, když už to tady je. Aha, a to kliknu a stáhnout se to nedá. To říkala, že už to je 15, jo. Tak nestíhá holka. Bude to hned ve verzi 2.0, nedá se to stáhnout. Ještě tam chybí ty korekce, tak zítra, no. No to je jedno. Chcete to, abych to hrál dneska, tu Valhalu? Tu základní bych stejně hrál. Tak zítra, no. To je, už jsem viděl 2.0 verze, tak si řekl, tak to už je venku, že jo? Bude vydávat 2.0 verzi. Tak už vydala 1.0 verze. Ona nevydala nic ještě. Tak. Zdravím Montyho, děkujeme, že děkuješ. Přijímač na paní. Nutná baterie, tu asi nemám. Musíme najít články bateriové. To musím odemknout hacknem.
hackerský. Jo, to. Tak takhle, tohle vypadá, že to nebude tak těžký, že by to nemuselo být. Zatím mi všechno vychází, ale to bylo lehčí tohle. To byla nejlehčí obtížnost. Aktivujeme počítač. Hledat zdroje energie. Ve vedlejší místnosti jsme si všimli několika pomocných napájecích baterií. To budou ty baterie, které potřebuji. Nepovinné zisky 3 napájecí články. To já zkusím získat. Digitální paklí, to si vezmu paklíče celý. Ty baterie, kde pak je máme? Jsem se všiml ve vedlejší místnosti, že jsou tady baterie prý. To jsou oni, to nebylo, to nejsou oni. No, psali mi tam, že jsem si všiml baterií, ale tady nejsou, tak jsou někde jinde asi. A to ještě tady prohledám, ty budou někde. Trošku jinde. To už pak jdu pryč. Co mi to tam ukazuje na mapě? 3849 nedaleký. Vidím to tady na mapě. To je hvězdná mapa. Hvězdný mapě asi nic neuvidím. No já nevím, vypadá to, že tady ty baterky nejsou. To asi budou mimo. Tak půjdeme ven, uvidíme tady, možná, že ty baterky budou, jak mi ukazují tady, jako... Tady ve vedlejší místnosti, že jo? Co jsem četl dobře. Tak si to otevřem. Jak, je to nepovinný tam psali, že by to bylo tam. Brambory. Jak jsi vzal? To je robot. Prozkoumáme robota. Že vytáhneme baterku z robota? Jo, z robota se to musí vytáhnout. Aha. You wanna try fixing that computer? Go ahead. To máme jednu. Tak ještě musíme z dalších robotů to vytáhnout. Ty jsou uvnitř, jo, ty budovy. Jo, ty jsou uvnitř, ty budovy. A to se tam musím dostat asi. Jestli to bude průchozí. Já tam zatím strčím tu jednu baterku. Thank you.
máme. A ještě dvě. To... Jo, to mi ukazují ten počítač, no. Tak víme, že z robotů se to dá. Já se to sejvnu. Se to ukládá. Přes systém. Tak. Takže žádné baterky tady nebyly. To podle toho popisu jsem to tak rozuměl, že asi jako to je tady. To vezmu z druhé strany. Tady, jo, to není robot. Takhle to vezmem. To si zase musím otevřít. Tu druhou. Co to máme nějaký? Medbench. Lékařský stůl. A to, z něho vytáhneme taky článek, jo. Na kterém jsem se probudil, co mě artefakt omráčil. A jeden článek se mi z toho podařilo vytáhnout. Tak to nemusím jenom z robotu. Se podívám, jak je dělaný to. Pěkný to. Za mě ta grafika je pěkná. To, oproti Fallout 4 třeba. To se nedá vůbec srovnávat. Tak ještě jeden musíme najít. Ale těžební základ. By se mohli jít dolů. Tyhle ty aféry. Pojďme dolů? Jenom otravím. Já bych všechny ty internety a počítače zakázala. Možná, že ten poslední článek najdeme tady. V dole. To přijel až dolů. You work for these people, right? Let's bring back memories. Jako je to pěkně dělaný. To... Já se nezatočil kolotočem, že jo? Já si to sejvnu a já vám zatočím kolotočem. To. Kdo je vítězem? Co se tak do toho pustil? U toho robota byla další, jo? Aha. Tak já se tam půjdu nahoru podívat. Necháte to na mě, jestli si vzpomenu. Na kolotoč, no. Musím zjistit, kdo vyhrál. Vy jste mi to napsali, tak to musím 2 hodiny hledat. Rudo, kolotoč má Pavel 1312, on teda taky vyhrával furt ty kolotoč. Tak Pavlovi teda. To je hodně štěstí. Pro Pavla kolotoč. Já nevím, jestli mám jít tady tím dole. Když říkáte, že baterka byla u toho robota, tam ještě jedna. Ale tak projít to tady můžu tak jako narychlo. Tak 50 paškodů, Pavle. Je to dobře psát. Jaj, už jsem dostal.
že máš 44104. Jo, měl jsi 54, tak máš 104. Je to tam, gratuluji. Hele, když dlouho nemáte aktivitu, tak pak také roluje kamera. Hezky, vidíme i parťáka. A tady už jsme možná byli, tady nám začínal, možná ne, nebo neprocházeli jsme to už. Já mám pocit, že asi jo. Jo, procházeli jsme ho vlastně a pak jsme vyšli ven teprve. Myslím si, že jo, tady nám ta hra začínala, tam jsme se nejdřív probrali tam. Myslím, že jo. Já jdu zpátky, tady nic není. Tady akorát uhlí. No ale kdy vyšel Fallout 4, vej, to už je dávná historie, bo jo. Oni měli úzkou spolupráci s ID Software v rámci ty grafiky a oni jim tam nějaké vychytávky poradili, aby to vypadalo moderně, aby to nebylo zas tak obstarožní, no, ten Starfield. Třeba mně se tady líbí ten lesk materiálu, jo. To nasvícení a tak, jakoby, no. To vypadá jako dobře, no. Tak říkáte tady, jo, že u toho robota byla ještě jedna. To si nemyslel tuhle, doufám. Nebo ta ve spod? Ne. Je, tady, ty vole. No jo, máš pravdu, na stole byla ještě jedna, co se nekouk, hlavně, že tady beru z boxu. Jsem tam vzal, co to bylo, nějaký jídlo. Baterku se nevzal, tak mám všechny. Tak dobrý. Styrene se ptá, jestli problém s rody, pracuje se furt se opravdu každý den editace. Tak jdeme tam šopnout ty baterky. Dobrý. Jsme to tady. Jo, už jsme v systému. Tak no, nouzový přenos. Záznamy lodí, které přistály tady. To je všechno. Takže máme to. Ať už to najde kdokoliv, připojí mezihvězdné souřadnice k metadatům přenosu. Zachraňte nás, opakuji, zachraňte nás. Dostanu nějaký souřadnice a na ty poletíme teda. Jo. A se ho zajali ty piráti, dostaneme souřadnice, kde jsou teda. To je všechno. To bych měl mít na mapě ty souřadnice. Co on tady furt dělá? Actually get that computer working again?
Jo, našel jsem přenos od Barretta, je to dobré. What? Let me see that. Funny. Even knowing he's alive, I still never want to see him again. Hella, on the other hand. Okay. Let me send you the location data embedded in the transmission. Find them, okay? Aha, tak ještě souřadnice nemám, ona mi je zajistí. Díky, Lynn. Be a while before Argos comes to pick me up. I'll be here if you need me. And hey, if you ever need a little extra help, I've been thinking about a career change lately. Maybe it's time to put Argos behind me. Můžeme přijmout Lynn do posádky, to bych chtěl, tohle. Nechci se přidat na mou loď? Seems like you've been keeping busy, Dusty. If you find yourself in need of a capable traveling companion, we should talk. Má to nějaký nevýhody, že musím živit, že mě to stojí třeba nějaký suroviny, že takhle někoho přijmu do posádky. Jsi přesně ten typ společníka, kterého chci. Měla bys jít se mnou. Works for me. I'm not fussy about assignments. I'll go where I'm needed. Tak jo. Potvrdit. Nebo jestli mě to stojí nějaký prachy, nějaký žolty musím dávat. Já tam mám toho fanouška, že jo. Ten nahoře. Se má a teď jí. Teď jsou ty jejich schopnosti. A není tady napsané, jestli něco potřebuju, vyžaduju ode mě. Asi nic. Nemusím, že jo, nestojí mi to žádný prachy. A nevím, jestli je to omezený na počet. Podle toho, jak se to posouvá, tak bych minimálně ještě jednoho mít mohl asi. Right. I'll get to work. Zdravím Tenku, ahoj. Dobrý, tak jsme ji přijmuli na loď. Nebudeme tam sami, no to už nejsme teda. A já se kouknu na tu hvězdnou mapu, jestli už máme vidět, kam bychom se měli vydat. Tady nám bliká. Cestuj na altar 3C. Altar 3C, jo. Naše mise. To bude ono, to jsou ty souřadnice na altár. Tohle taky je tak hezky udělaný, to jo, úplně super. Se na to hezky kouká. Jinak myslím, že dneska ten článek vyšel, že se výrazně, a to se prodává teprve 14 dnů, že jo? Nebo respektive týden na něco, pokud budeme brát datum vydání oficiální Starfieldu, tak už se zvedly o nějakých 70% prodeje Xboxu i toho základního Series S ve Velké Británii. A všechno na základě Starfieldu. Jo? To je ten typ hry, který prodává konzole. Se to nevyšlo na PlayStationu. Si hodně PlayStationu kupilo kvůli Starfieldu Xbox. To se Microsoftu vyplatí. Protože nezůstane jen u jedné hry, že jo? Tak si přeplatí třeba Game Passy. To už je slušný. It's very rude of the universe to not welcome you with fireworks when you arrive in space. At a bare minimum. Tak dáme cestování teda. Ale dovařila jídlo prej. Já z toho. To je dobrý, ona nám bude vařit. Chci z toho slít. Bčko. Jo. Já si jdu dát V.
večeři. What can I do for you, Captain? Can't believe Barrett snuck a transmission to us. Koho to tady máme? Všechno na posádce Koráku. Damn him. Kde je ta večeře? Tady. Aha. Kousnutý jsem, když už do toho někdo kousnul, to je. Digitální papič, to si vezmu. To nevadí, já to sežeru. To je možná toho fanouška. Kousky jablek. Nevím, já jsem to dal. Jsem se těšil na nějakou lepší večeři teda. My už máme posádek tady. 1, 2 Something I can help you with. 3, 4 4 a já jsem 5. Pátý kolo uvozu, jak se říká. Je, mě zmizel odznak Starfieldu, vy. Ne, nepral jsem, vzal jsem se špatný tričko. Tak si to asi vyměním, teda. Díky, že jsi upozornil to, jako věrný fanda musím mít logo od Starfieldu. Tak dáme si, je, vidíte, jak jste všímaví, takový detaily úplně. Dokonce jednou jste si všimli, že jsem ho měl na ruby, v obráceně. Tělo. Jo, co jsi do mě měl v obráceně? Bych si to taky nevšiml. Tělo. Tak, hvězdná mapa. Uděláme skok. Takhle pozdě večer, viď, večeře. Já se jdu přehlíknout teda. Je na prsa. Já jsem si říkal, že mě to nějak málo hřeje. Jako správný fanoušek této hry, tak to musí mít na prsa. Tady máme sluchátka. Tak kde to jsme? Tyba, abych tam nenapálil do nějakého asteroidu, koukám. Jsem to teda nějak přistál. Dost nebezpečně. A to je nádhera, co? Tohle. Dáme si tam... Si dáme motor tady. To už mám nejvíc, ta největší. Tak tady budeme přistávat asi. Na tomhletom měsíci, nebo co to je. Tak. Havarovaná loď. Jo, tak tam někdo havaroval. Tam bude Barrett. Havarovali tam. S pirátem asi. Já nevím, jestli to mám dobře nastavený. Tak, jo. To je právě to. Co se mi stává? Já děkuju pařanům, díky za lajky, moc jich nemám, jen 38, je vás jednou to, dojto lajčů, děkuji. Když tady zajedu na tohle a dám takhle, tak přistanu úplně na jiném místě.
přistanu tam, kde mám. A pak se tam pustina a loď, až ukazuje mi to vrátit se do lodi. Když zajedu na tenhle obrázeček, tak mi to správně ukáže havarovanou loď. A tam musím přistát. To je moje mise. To je mrtvý kámen, že jo? Jak na měsíci. Ty jo, ale to je. Jako mléčná dráha. Víte, co to je mléčná dráha? No. To je vlastně, koukáte na galaxii, na, jakoby z boku. No, když máte takhle jako galaxii, třeba spirální, když kouknete také z boku, tak je jako nejhustější. Když takhle kouknete z toho boku, tak to je právě ono. No, to je galaxie. Ta naše mléčná dráha v noci, když bydlíte na nějakém místě, kde to je dobře vidět, že tam není moc městský osvětlení, tak taky to koukáte vlastně na... přes ten bok, jo, naši ty galaxie, mléčné dráhy. Je to taky ty nejvíc těch hvězd, teda, že jo. To pak tvoří takový, jako, takový pás přímo. Zdravím Vaška, ahoj. Zbyněk se dal u sestřenice 3 skleničky domácího vína, normálně má už v hlavě. A Zbyňku, ty jsi schodil 20 kg za půl roku, jo, co jsi psal koment, tou tvou dietou. To já už na ní najíždím taky. Já ještě přemýšlel o krabičkový, ale to je jako finančně 7 000 měsíčně by mě to stalo. Ta tvoje je skoro zadarmo. Zbyňková dieta je nejlepší. To nežerete. To nemáš hlad, prosím, je to, je to lační, o 3 hodince lační až do rána. A tak on se žaludek cvrkne, tak potom to asi jako to ne. To člověk zvykne na to. Měl bych natočit dokument z nějakého vinobraní, no já bych chtěl asi zítra jít vinobraní, teď bude nějaký. Vidím, no. Ale ještě taky mám sraz s Ondrou, nevím, jak to stihnu. Havarovaná loď, to je ono. Co je to za dietu? Já ti povím, prosím tě. Ráno si dáš řecký jogurt, jo. A co tam psal? A něco k tomu třeba sladkého. On to má položený na bílkovinách a cukrech a vyřazený tuky totiž v té dietě. Já zrovna cukry moc nenosím, no. Když to tak nevypadá, já na sladky nejsem teda. Pokecám s ním. Nejlepší dieta je pohyb. Lucko, máš pravdu. Je to tak. Nehýbej se, nech mě, ať tě ošetřím. Pohybem Zbyněk nikdy nezub. No a vidíš, a dietou jo, ale u mě taky to dělá nejvíc jídlo než pohyb. Vidíš? Pohyb pomůže, když je to jako trošku, ale jídlo dělá nejvíc. Jako. Jak jsem měl krabičkou dietu 3 měsíce, už po 2 měsíci jsem byl hubenej minulý rok. To bylo nějak leden až březen jsem to měl. No i ta, co mi to vozila, čuměla, říkala, ty vy jste schodil, ty vole. No ale pak jsem nastoupil do práce do motela, začal jsem ty jejich obědy a zase to bylo, že jo. Ale jinak jsem schodil hodně, jako ty vole, tou krabičkou, ale lezlo to do prachu, teda, ty krabičky. Já tě ošetřím, hele. I'll be all right. Just, you know, wasn't trying to move around too much with all the... Pavel bere práčky na hubnutí a 2 kila za týden má dole. Já mám taky nějaký na hubnutí a to je spíš, že ti jakoby přejde chuť k jídlu. No. Než že vyloženě obsahuje něco, co jako spaluje tuky.
Barrett was all, "Sorry, brother, I'll get us out of this. Trust me." No, věř mi, že moje hláška, když mi někdo nemá věc, tady, to nevysvětluje tu loď, proč je havarovala. On se k tomu dostane. He tells me we need to start pretending to fight each other. Trick the pirates into thinking they need to come in before one of us gets killed. I just remember him shouting, "This kid is a killer. How am I supposed to defend myself against these pearly whites? He's gonna bite my face off. I mean, I didn't think it would work, but they came in. All of a sudden, we were wrestling with two of them. Barrett reached for one of their guns. A zastřelil někoho, koho neměl. A vystřelil si něco, co si neměl. Já se zeptám to první. Bingo. Střelil pilota dozad. Through to the flight console. And dropped orbit like a rock off a high rise. I blacked out. Tím zhavaroval, sestřel pilota. There he was, smiling like it was just another day on the job. You miss the fun part, Heller. I mean, I go through all the trouble of saving your butt, and you weren't even awake to notice. Then he did the little finger gun thing. No, ale Barret tu není. To není Barret. To nikdo jiný. Musím ho najít. Oh, yeah. To je Heller. Probably should have talked about that first. Did I mention... Já ti povím, Pavle. Já možná na ní zajdu taky znovu, na tu krabičku. Ona finančně byla jako nejvýhodnější jako oproti konkurence. Ale nebylo to špatný. Bylo to 5 krabiček na den. Snídaně, přesnídávka, oběd, druhá přesnídávka, večeře. Barrett said, "It's okay. I got this." He mumbled something to him, and then they were all gone. To byl dlouhý způsob, jak říct, piráti mají Barretta. Asi. To já vím už dávno, že ho zajali. Yeah. You know, you're really the one who should be upset about all this. Já ti najdu přímo tu společnost, jo. Na tu krabičku se můžeš podívat. Guessing it was Barrett. Haven't really been in a good space to have a listen. Here you go. Hey, I should come with you, right? I don't think anyone else is coming. Tak, nejdřív tě postavím na nohy, ale... Yeah, just, don't ask me to operate any heavy machinery for a while. Give me a minute. I think the worst of it is... Yeah, I'll be alright. I'll be alright. Ready to wisecrack with the best of them. Let me know when... Já vám ukážu, co mám na, jako prášky, a teď tě neberu na dietu. Já to dostávám velký. Tak. Jinak dopovím tu Zbyňkovou dietu. Ráno řecký jogurt, jo, a něco k tomu, nebo co, že jo, nevím, co jsi tam myslel, jako nějaký cereály, co. K obědu něco bez smetanový omáčky, jo, aby to nebylo nějaký moc tučný, jo. Třeba nějaký kuře s bramborovou kaší třeba, může být. Nebo nějaká rýže s vomáčkou, no. A bez polévky. Ale tam bych ti možná, já mám polévky rád, že myslím si, že třeba takový jako vývar, ne moc masnej, jo, nějaký vývar by nevadil. Ale ne takový ty kejdy, co dělají na obědě, mám vždycky dělají 2 druhy polívek. Vždycky vývar a druhá je kejda. Tak ty kejdy zahuštěný tou, jo, moukou, tak ty ne. No, to se ani nedá jíst mezi náma, tam vám stojí lžíce v tom. A nemá to ani žádnou chuť, je to jenom takový zauštěn. Tak takový určitě polívky ne, ale ten vývar asi by nevadil, to asi nemá moc kalorii. Jo? No a pak
ve 3 hodiny si dát kafe a něco dobrého na zub, tím si jako tyčinku nebo co, nebo sušenku jednu. A pak už nic, pak už jenom lačnit a pít asi čaj, možná neslazený, nebo studenou vodu, jo? Až do rána. Pak si dát zase jogurt, pak normální jídlo, bez polévky nebo nějakou vodovou polévku. Pak zase to kafe a něco na zub. A zase lačně. A takhle za půl roku 20 kg dole. Tak já nevím, myslíte si, že to je dobrá věta? Já se podívám. No hrozně, jako určitě je levná. Jo? To jako určitě, to se vyplatí. Vyplatí ty krabičky, to stojí 7 000 na měsíc. Jako. A bez víkendu ještě. Já se podívám na... Na misi, co teď máme. Heller přežil, ale Barrett byl opět zajat. Jo. Karmínovou flotilu, musím ho najít. Karmínová flotila, no. Já to ještě oblast tuhle prozkoumám. A potom... Naberte Hellera jako posádku, tak ho nabereme, je to nepovinný. Budeme mít dalšího člena. Už bude plná loď, úplně. Se tam ani nevejdou do postele, se budou střídat v jedné posteli všichni. Nebo tam, nebo budou všichni v jedné posteli, bude to taky krupáč. Já nemám ani tolik ušek, tohle. Já ho naberu, tohle. All right, let's get back to that bank vault. Počkej, tohle mám nabrat? Co mi to tam napsali, že mám nabrat tohle? Počkej tady. Naberte Hellera. Hellera mám nabrat. A on se nenabízí zatím, že bych ho měl nabrat. Jo, to je Sam Coyle, to není Heller. Heller je tady, tenhle ten. Tebe bych chtěl na loď. Still think there might be a spot for me on your ship? I gotta get off this rock. Máš nějaké schopnosti, které by se mi mohly hodit v posádce? Ty krabičky ti pošlu ještě, Pavle. Ano. Jo, jdeme na to. I'm glad to hear you say that. For a second there, I thought you were gonna leave me behind. What's on the agenda today? Co je na programu dneska? A chci se ptát, co máme jako v rámci obědního menu. Přiřadil jsem ho. Heller, přiřadit. Nemá žádný přiřazení. Tady ten semko taky nemá. Jak to přiřadím? Mně to nejde přiřadit k lodi. Že bych musel někoho vyřadit? Třeba můžu jenom dva? Já tady mám jenom fanouška Alin? Co přidělený na altar 3? No, tady. Ale já myslím, že ho budeme mít na lodi i tak, ne? A myslím si, že jo. No. Nabrali jsme ho jako posádku. To přiřazení je jako mu dát určitou jakoby větší nějakou práci tam na té lodi, nevím. Ale rozhodně bude s náma na lodi. Tak. A co dál? Že bych se podíval do té havarované lodi, kdyby to šlo. Jo, a ty chceš tu dietu. Tak ti to posílám do chatu. Jo.
A na Twitch taky, kdybyste se chtěli kouknout. Krabičková dieta. Docela výhodná, si myslím. Ještě relativně. Jsou dražší. Některý stojí 15 000 měsíčně, a to se zblázněme. Vyhazovat to i prachu. Mezi náma ta dieta zahrne celý den a nemusíte chodit, pokud jste sami, vůbec nakupovat. Jo. Takže měsíčně neutratíte za jídlo nic. Bo vlastně ty víkendy akorát, když budu brát, že to je to, no, tak o víkendu, no, tak minimálně, já nevím, 1000 korun možná třeba navíc utratit. Jo, to, nevím, 250, tak se na víkend něco uvařit a tak zatím, no. Tak tomu přidáte, tak vás to vyjde třeba na 8000 měsíčně jako celkové jídlo. Zinama, já jsem v Betole přes 3000 každý měsíc utratil za žralu a to tam máme levný teda. No, to jsem si bral ještě na večeři a to čemu všechno. Hele, tady je nízká gravitace, tak pěkný. Takže už bych jenom počítal 3000 a celkově mě to bude stát jako 8. No tak těch 5 mě to teda jakože. Já nemůžu se tam dostat. No i tak je to jako pro někoho to, že jo. No. Pokud to... Jakože já to mám ověřený, že to fakt jako jsem schodil a hlad jsem neměl. Vždycky jsem se těšil na další krabičku. Akorát ty umělotiny, ty vole, se naschromáždilo. Tam se nedá dostat do téhle lodi. To je jen tak na oko, jenom. Asi všechno, asi se mám vrátit. Jo, jsme nabrali jako posádku, tak se asi vrátíme. Ta gravitace je moc pěkně udělaná tady, jakože. Tady můžu také poskakovat a lítat ve vzduchu. Teď musím zjistit, kde mám loď svoji. Já se můžu na ní teleportnout vlastně, že jo. Máme poslechnout nouzový přenos zpátky do Vectry, jo, asi. Jinak díky za lajky, zdravím všechny pařany. My se... Už je to prozkoumaná, tahle ta oblast. No, tak se vrátíme asi na loď. Tady když dám oblast přistání, tak se objevím u té lodi rovnou. Já vím, že to musíš vydržet pořád, když to bude se dělat jenom 3 měsíce a pak člověk najde na normální stravu, Lucko, tak to jako zase má zpátky, že jo. To právě funguje na bázi, čím déle jakoby postupně hubnete, tím taky déle vám to vydrží, jo. Když to je jako skokově a rychle zhubnete, tak to rychle naberete. To už musí být furt potom, to je jasný, to nemůžete jako... To už fakt máte jako životní styl, takhle to musíte držet. Aby se to tělo zapamatovalo, no potom už po mnoha letech už to potom jako třeba můžete mírnit, jo, ale po ten metabolismus, když se adaptuje, to trvá strašně dlouho. To já vím, už to mi nemusíš říkat. To je jasný, že to nejde jako dělat jenom 3 měsíce a konec. Nalodit. Do you think the documentary about your life will be made into a movie? And tak já zkontroluji posádku, jestli máme teda všechny. Heller, máme ho tu. Je to dobrý, čte si. Jsme mu nepřiřadili žádnou činnost, tak on se čte. Tak aspoň něco dělá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 6 už tady. Tak asi hledíme. Jestli jsem zapl, no to zapl. Mělo by to, já se zkontroluji, kolik si kopilovat v pařadu už. Myslím si, že jo, myslím zapl. Ale asi jsem ho nezapl. Máš pravdu, nezapl jsem loto. A přitom jsem měl pocit, že jsem ho zapínal.
Tak teď je zaplý loto. Jo? Vykřičník loto mezera číslo 1 až 10. Číslo značí počet losů, kolik si chcete koupit. Jeden je nejmín, 10 nejvíc. Los stojí 5 paškodů, vyhrát můžete až 1000. Jo? Je to zaplý. No jo, pohyb, ale když člověk na to nemá čas, víš, tak kde si má ten pohyb vymyslet, jo. Já přijdu z práce, odsedu na chvíli dřímnou, pak připravu stream a ustreamu, no není čas, to ne, nemám. To mám zkrácený úvaze, stejně nestíhám. Ještě ty češtiny, tady jsem musel, jsem začal stream později, tak jsem ještě vydával češtinu na to. Se nedá. To bych musel, jako ten Vojtěch říkal, že celý den nic nedělat, tak to místo toho bych cvičil třeba, ne? A večer potom bych čekal, co mi pošlete, no. No. Do té doby budu muset dietu nežerat, asi. Kam teď poletíme? Já nevím vůbec, kam letět. To už mám prozkoumaný. Karmínovou flotilou byl zajat, musím ho najít, no a kde bude ta flotila? Těžební základna, a co na ty základně těžební? Tam co se nebyli podívat. Tady ještě nějaká základna. Nevím. Nevím, jestli mám na to základnu. Asi ne. Není to bíle označený, tato většinou jako blbost. Teď se mi nic neukazuje tentokrát. Teď fakt nevím, kam letět. Tady píšou, poslechněte si nouzový přenos. Přes co si to poslechnu? Možná, že z toho nouzového přenosu zjistím tu pozici, kde jsou. Nouzový přenos. Není to z té lodi, jak jsme tam přistáli, ta havarovaná, že se tam dá poslechnout ten nouzový přenos. Podle mě ho asi jo. Tady se ho asi neposlechl. Tady podíváme se tady něco. Tohle je moje skřínka. Teď se tam něco ještě. To je druhá, to je větší nákladní prostor. Já tě někam přidělím. You know I've always got time for you. No, já bych ho mohl přiřadit nějakému místu na lodi, ale žádný místo nemám. Takže nebudeš dělat nic. Tady není tolik práce, co by si mohl dělat. No tady si asi těžko něco poslechnu, asi tam musím znovu přistát. Na kazetě v inventáři, jo, tak se podíváme do inventáře. Poznámky, to by mohlo být tady. To už jsme poslouchali. Hele, Heller, Barrett, to je ono. Trying to make out the grab jump calculations before we're out of range.
range of the sensor array on Vectera. Would you keep up? Once we're outside the star system, the bandwidth goes from instant speed to effectively never. What good is sending a transmission down there? You gotta tell Lynn how royally screwed we both are? She doesn't even have a ship. You underestimate how many of my admirers there are in the galaxy, Heller. One of them is bound to show up, looking to reunite with this handsome face. Tohle už jsme slyšeli, to zachraňte nás. To bude jiný přenos, to bude asi dvojka, tahle. To bude tohle. Hey, since when is surviving being attacked causing trouble? Isn't that just fighting back? Hey, pilot, could you move your arm a little bit to the left? I can't make out the console. Don't move! Trying to figure out our destination, probably transmitting this conversation right now while we're still in orbit. Well, yeah, thought I was making that pretty obvious. No, že by tady byla napsaná poloha, co říct, ne? I'm done. See? My retinas are pointing away from the console and towards this lovely view of space we have out the window. Tie him up. Já projdu všechny texty. This is Vanguard Moira. Sorry if I had to reclaim some UC property, but this whole story. Dobrý, tak jsme to projeli. Tady byly ty vykřičníky. Vykřičníky znamenají, že to bylo důležité, že jo. Tak já nevím, jestli se nám to uznalo, že jsme to přečetli. Jo, asi jo, protože nám píše, že máme cestovat do Bessel 3. Tak, takže jo, tak asi máme pokrok. Tak nám to pomohlo nějak, když já sám jsem z toho poznal prdlačku. Jdi do tajné základny nějak. Tady budeme cestovat. Bessel 3. Tam bude nějaká tajná základna. Musíme zachránit Barretta, to bude střílečka, to je jasný. Budeme střílet piráty za chvíli. Tak to bude ono, to bude ta základna. Another dead rock. Plenty of them must have. Sedmá úroveň. Tak já si to savenu. Tady ta gravitace. Ježišmarja. Mě hned útok, jo. Budou házet nějaký molotovy nebo co?
to možný, jak oni na takovou dálku. Tam mají nějaký. Ani netrefím na tu dálku. Točíš nějaký automatický systémy, jo? Nějaký tyhle. Dobrý to. Samozaměřovací. To je, já si to sejmnu asi. To. Do prázdný. Čím se dělalo světlo? Přijde, že mám nějak malo světlo. Ale že pekárnička. Svítím si nebo nesvítím? Čím jsem se dělal? Dlouhým podržením asi. Jo, tady. Dlouze musím podržet. Dobrý, tak munici mám taky. Zdravá, možná bych si měl doplnit zdraví, nemám ho moc. Teda. Chci to ještě jednou sejmout. Pěkná, tak tu se asi vybavím rovnou tuhle bouchačku. Zajdu do inventáře. Tom 52, to má hodně. To. Dáme si to do oblíbených. To je ona, tyba. Tak to bude vraždící, opravdu. Bojový nůž, 16. Nemám moc. Já hraju na těžkou obtížnost, ne na tu střední. No. Time to tango. Kolik to má? Fyzicky 3 jenom, ten je nějaký slabý. Menší to vyzbraně. Pacici přístroj. Obnovuje oxid kyslík obnovuje. A zdraví taky. Ty vole. Já to už si dám asi život. Asi si to uložím a počkám ještě, až se mi to doplní. Teď tam mám nábojů. Dobrý.
nemám dost nábojů. Co máme dostat na tu drogu? Musím zničit tohle. Nevím, jestli to má dostat takové. Jo, dobrý, mám ještě nějaký návod. To asi není na takovou dálku. Já si to asi vrátím tohle. A vezmu jinou zbraň. Nějakou tu pistoli nebo něco, to musím se střelit. Tohle je docela účinná. Já nemám munici. Tam je něco nahoře? Pirát nahoře? On tady bude vyskakovat si na nás. Čtyři, taky slaví to. To už je mou lékárničku, to je zdravý má málo. To je chcípnu. Můžu si dát nějaký to jídlo. Co je tady něco účinného? Počkám, až to trošku. Mi nic nepřidalo, třeba. To musím dát, no. To nebudu vracet. Se nabiju. To se střelím, to. Bych asi na blízko musel, na tu dálku s tím letím. Ještě mám takovou zbraň. To bude mít efekt. Tak to je lepší to rychle proskákat někam pryč. To. Nebo na granát nějaký tam hodit, aby to bouchlo. Od kolika dáme Valhalu? Od 10:30 dneska. Co je tohle za... Máme tam náboje. Asi jo. Tyvo. Jsem se ani nedostal tam. To jsem myslel, že... Já to zkusím nějak opatrně a pak rychle. Tady to pryč. Tady to se nejde. Já vezmu to tady přes to. Ona se do mě netrefí takhle. Zbíram mu. Dobrý, jsem ho zrušil. Tak takhle, přes schody jedině, no. Vychceně. To je dobrý. Třeba tady najdu nějakou lékárničku. Klíč od základy, hele, máme klíč.
Zdraví obnovit, dává tak málo zdraví. Tohle, balíček lékařský, tak teď jsme si pomohli. Ten balíček, ten, ta pistole taková, ta lékařská, ta dává jako hodně života, to je dobré. A tady taky máme velkou penicilí, no. Počítač, to můžeme odemknout. Tady věci. Do počítače se pak podívám. Teď se můžeme vylepšit skafandr i. Tak já si to uložím. Tak do toho počítače. Pokročilé. Aha, nemám schopnosti na to, pokročilé. To neheknem. Co ten skafandr? Ježišmarja. Začali střílet, uložil jsem si to tam. Přerušili. Šmejdi jedně. No tohle dál to nedal. To je jedno, já si tady dám to léčení, něco mi to doplní. Pošlu na to, to si potom někde v klidu. Jdu sem. Jdeme do té základny. Tak, nabit to mám. Nějaký životy taky, tak jdeme to vystřílet. Certainty into the universe at all. Once you really start getting out there, the laws of physics kind of turn into suggestions. Okay then. Ten hlavně a nezabil Bareta, tyhle. No a mě taky ne, teda. Tam je Baret, to musíme zachránit. Jsme ho našli. Já mám ty granáty, abych mohl hodit ty granáty, že jo? Já to vyzkouším, jak se to háže, ten granát. Takhle. No, tak si to načtu, to potřeba vyzkoušet. A já jim hodím granáty. Já doufám, že to nezabije Bareta. To není možný. Já se ještě doplním zdraví ještě jedno. Přes tu injekci nebo co to tam mám. To mám tady v tom zdraví. Přes tohle. To by měl doplně na max. Skoro na max to budu mít. No. A to si musím vydržet, ale. Tady se nedá střílet přes tohle. Nedá, tyhle. Ten neprůstřelný. Zrada. Rychle pryč to.
Já se to sejvnu někam jinam. A jdem opatrně na to. Ježiš. Zatím to vypadá dobře. Rudo, podívej se do četa, díme ti tam. Kde mám střílet, jo? Už se stalo, jsem vyčistil. Hele. Budeš mejdi. Na ně podívej. Myslím si, že dobrý. Barety živej a zdravej. Asi jim pokecám. No, můžu říct, že by mě mrzelo, že si zabil někoho, kdo mě unesl a pravděpodobně zavraždil spoustu lidí, ale... No, proč by ho to mrzelo, no? Kdo byl vlastně ten pirát teda? Koho jsme to sejmuli? Matsuo the Grim? Honestly, pretty nice guy. Byl to milý chlapík, jo. Think I butted heads with his Myslím, že jsem se jednou před lety pohádal s jeho mentorem. Měli jsme stejný druh, překvapivě pohost. Ty se s tomu jenom smál? Hey, you're underselling my harrowing escape from certain doom here. A little charm. A zase jsem z něj něco získal, ne? Tyhle. Tak piráti, tak vraždě piráty. Tak to, jo. Tak si to můžou vrátit a pokecat s nima teda, no. Ale sejmul jsem je, docela úspěšně. Nyní jsem v souvězdí, viděli jste, že se nakonec přidám? Honestly, I was kind of rolling the dice with you. But hey, on si se mnou hrál, to byla sázka, to byly jeho kámoši asi. No já jsem je sejmul teda. Vidíš, to je důkaz toho, že dělat si vtipy, jo, se nevyplácí. Teď na to můžeš dojet, tví kámoši jsou po smrti. Ještě nějaký osobní otázky se tě Go ahead and ask. I'll do my best to answer you. Co se týče toho artefaktu? I think about it a lot. There's so many possibilities. Some wonderful, some terrifying. I'm not a fearful man, but I am just a man. And I'm keenly aware that this artifact can change my life. Or end it. Tak. Sure. Like what? Něco o sobě můžu. Let's see. I've been in Constellation for a long time, as you know. I enjoy cheese, my work, and long walks on unexplored planets. What else did you want to know about? Tak to je všechno. Díky za pokec. Good talk. Well, okay then. Já myslím, že dobrý, abych to asi i nechal. To mám kredity? Napakoval jsem se. Lekárnička. To by mi nedali ty věci jen tak. Co, podívá ještě nahoru. Tyvo, tady je kreditů. 3756. Tady taky dost. Můžu použít při výrobě, ale to mě zvedá nosnost. Já to pak nic neunesu. Se když budu chtít něco vyrábět. Zatím nic takového neberu.
stojí na přilby. Tady se vezmu munici. To dává zdraví, tak se to vezmu, když to dává zdraví. Jsem asi přetížený, už mám těch věcí moc. Musím něco pojíst. Už se kouknu sváně do toho inventáře, jak jsem na tom nosnosti. No, už jsem ji překročil. 135 mám maximálně. Tohle si nechám, jediný co je počiný. Dobrý, zdraví se doplnil na max a jsem se aspoň něco vyplácal. Ježiš pane, co děláš? Šmejt jeden. Tam nahoře taky něco je. Já tam jdu na něj, ty vole. Tak bude po mně podstřívat. Vyskoč to. Je tady něco je. Ještě mě sejme to. Tady si to uložím, musím počkat, až mi klesne kyslík. Tady nemůže střílet z tohle úhlu. A už je tady, už je tady. Tak rychle uložit. Nějaký granát, ale... Asi mám... Zase, jo, no. Zabiják. Došli náboje. Jak to, že se mu to obnovilo? Už byl, už to měl všechno pryč. On si obnovil zdraví. Najednou měl všechny životy. Už byl na jednu ránu, ne? No to hledáme, to bylo účinný. Tam nějaký náboj ještě. Kde seš? Sičáku. To vystřelím dva náboje a pak půl hodiny nabijím. To byla lepší ta zbraň předtím teda.
tam má ten oblek, to on je jako to... Už jsme ho sejmuli, ty vole, ty jsi mi dal. Victor goes the spoils. Dobrý. I said that right, right? No to sejmu. Se jdu podívám nahoru, tam možná něco ještě. Nějaká lékárnička nebo něco. Tady nahoře. Co to bylo? Tak si sedneme v pohodičce, že to vyčistili. Já si dám nějaký zdraví. To... Tak. Jinak já vám dám hlasovačku, abyste to ohodnotili. Za chvíli budu končit a bude ještě jeden stream z Valhaly. Jo. Tak vykřičník vote mezera číslo 0, 1, 2 nebo 3. 0 je nejmín, 3 je nejvíc. Hlasuje se na YouTube i na Twitchi. Nestojí to žádný paskun, je to zdarma. A ještě vám posílám pravidla do chatu pro toho, kdo to nezná. Můžete hodnotit a hlasovat. Tady můžu čekat, možná, že čekání mě obnoví taky životy nějaký. Teď se nedám očekat. Asi jsou tu nepřátelé. Spíš spánek obnovuje, že jo, než čekání. A teď už životu mám docela dost. Takže se mi oxid uhličitý, protože se přetížili. Musel bych vyhodit nějaký věci nepotřebné, možná ty zbraně. Zase podívám do inventáře, tam mám spoustu volovin. Tady jsou ty trojky, to jsou slabý toho. Já jich mám vícekrát dokonce. Trojky, čtyřky, to vyhodím všechno. No, už mám nosnost dobrou. Tu pětku asi mi hodím. Všechno jenom na 10, aby to bylo. Znamená i tohle. Si tady můžu přiřadit do oblíbených jiný zbraně zase. To mám přiřazený, tohle nemám. A teď už mám nosnost dobrou. Tak a my máme se dostat tam. Vrátit se do loď. Great, the Crimson Fleet, my favorite people, totally. Pick up on the sarcasm there. Bareta máme, že jo?
běží taky. To je Sime a ten barák. Bo tam zůstal. Co tady máme lékaři? Nemáme. Home sweet home. What are we doing? Tak jsme doma. What's next for me and you? I'm getting antsy just standing here. Jo, máme ho, Barrett taky. Tak je dobrý, tak jsme kompletní. Si můžu pokecat. Back to the lodge. Zpátky watch. Right. Later. Tak poletíme pryč zase. Jsme kompletní, je to dobrý. Mise úspěšná. Jsem se napakoval docela na téhle misi. Těch kreditů, co jsem tam sebral. Vrať se do loď. Přátelská aktivita. Stavit mise. Barret je volný, měl bych ho vzít zpátky do loď. No, já musím zjistit, kde to je, ale... Alfa Centauri. Tady, the loď, tady to je. Jasně. A já tam můžu rovnou přistát takhle, tyjo. Žádný nějaký extra cestování dlouhý rovnou. To, co jsme měli rychlovku teda, tak jsme tady. Jo, tady dáváme dohromady ten artefakt. I hope you are satisfied with the quarters available to you. Barrett, we were worried sick. Well, some of us were. I see what you did there, Walter. And I know you've been secretly crying into your piles of money just waiting for my return. Actually, Walter has been complaining about you more than usual, which is always a sign. Start. Wait, is that? And to think the first artifact was taking up dust on the library shelf. Now. Mám 6 dovednostních bodů. Tak to uplatníme na začátku pak příštího streamu. A se budeme hrát s dovednostmi. To je hezký, no. Being around them is just. To pak s váma proberu. No, do čeho je dobrý investovat. Teď už budeme mít Valhalu, tak se to nechci zdržovat. Why don't I stick around? Help you get adjusted to the weird corners of the universe. Společné cestování zní dobře, přijdi se k nám. Marvelous. Tak. Yeah, what is it? A přidáno kredity, ještě kredity jsem dostal. Jmenování do funkce. Asi mě budou jmenovat do funkce. Za to, jak jsem pomohl. Barrett vás nemůže následovat, je uzamčen jiný společník. Jak to? Máme moc společníků. Tak nějakého vyhodíme, když to.
tady bude sedět, jo. Let's get out there and do something new today, shall we? Yeah, I think you should probably finish up what you're doing first. I can wait. Já to uložím. Loď, se koukám na tu loď. Posádka. Jak to tam máme teda? Je tady napsaný, ale je tam vykřičník. Už tam není vykřičník. A třeba ho bude vevý na lodi. Tahle má zprávu základy a tenhle má maskování. Asi, nebo co. Já myslím, že ho asi mít budu. Heller taky není přiřazený, tak ho tam mám. Splňte misi Freestyle Ranger, teď máme, máme dělat ty mise za ty rangery, že jo. Jmenování do funkce, to je jako způsob, jak dokázat, že jsem hoden připojit se Freestyle Ranger, mě rangerka pověřila splněním misijního terminálu. Jo, musím splnit nějakou misi, no. Třeba tady tu horní. Tak to zkusíme příště. I am at your service, Captain. S vámi zkusím cestovat. Ke svý lodi. To mělo být ono, že jo? Tam je moje loď. Asi ono. Tam cestovat takhle. Já bych chtěl se dostat na tu svou loď rychle. No, to tady nemám. To. Co tohle, když zajedu tady moje loď a teď je to označený žlutě, tohle jsou ty jakoby jiný body. Asi moje loď musím dát si tohle, to zkusím, abych mohl být na lodi nebo vedle ní. Jo. Jsem na lodi. Tak. Teď se zkontrolujeme, jestli máme Barretta v posádce. Já myslím, že jo. If you have any orders, I'm ready to receive them. Marching orders, food orders, tall orders. Just let me get my suit. Sam. Lean. Fanoušek. Cora. To nemám ho, tak on tam sedí furt za tím stolem. Tak měl pravdu, tak jsem asi nenabral. Tak koho vyhodíme teda? Musím asi někoho propustit tady už. Je asi moc. Tak se rozhodneme příště, jestli ho vezmeme sebou. Já myslím, že bude lepší, koukneme na ty statistiky. Že tak propustíme někoho. Ten fanoušek je asi zbytečnej. To. A zase aspoň zábavný, že jo. On jedinej tady nejvíc mluví. Já to jdu uložit a jdeme na další stream. Jo?
Tak jo, tak já se jdu kouknu, jak jste hlasovali, kolik jste tomu teda dali. To byl pátý gameplay, vaše hlasování dopadlo následovně. 3 byly pro 2 a 12 pro 3. A na Twitchi 1 pro 3, takže dostává to maximální počet pařanských hvězd. Tak, jsou tam 3. Krásný. Díky. Děkuju bronzovým členům z více než rok členstvím, těm nejvěrnějším, Jenkins Games, Olišu, Vojtěhu, Dakrenda 89, díky. A děkuju Silverům stříbrným a Goldům zlatým. Strider.cz, jeho YouTube kanál, cestovní vlogy, Petr Schiller, jeho teta, Eva Karlin, hraje tam na kytaru. Dále děkuju Marek Schneiderovi, Lukáš Zedek, Petr Portus, Jakub Macek, Roman Macura a Dušan. Díky zlatý pařaní Gold. Speciální poděkování, ještě bude loto, já vím, ještě loto. Děkuji veřejnému odběrateli Hristovi 1, Mr. Silegonovi a Filipovi Kuncovi. Nový pařanský členem se stal Tomáš Ondráček, díky a děkuji moderátorům. A co se týče lota, to ukončuju. Vítězem se stává Strider.cz, ten vyhrál si poprvé v lotu. Hej, Zbinku. To je pěkný. Tak Zbyněk má o tisícovku víc, tak má 218 451 pařkovní. Už má přes 250 000. To se vyplatí. Zdař a pás. Hezký víkend. Thank you.